jen za polovinu. Své blízké potěšíte i stylovým povlečením nebo originální vůní do bytu. Pro inspiraci na dárky snů běžte do obchodů Prospánek nebo na e-shop prospánek.cz. A teď prosím jídlo pro celé království, aby mohla radost z jídla královat opravdu všude. I díky vám jsme letos rozdali 6 milionů porcí jídla potřebným lidem. Děkujeme vám. Albert. Pozor, pozor! Až do konce prosince koupíte v Baumaxu šatní skříni TOP 2.